Ahoj ty lidičky, já vás zdravím, tady Vítěz, vítejte u mého dalšího dílu Let's Play ze hry Minecraft z Creative Modu. Tak, klasika, hrál jsem trošku za kamerou. Jo, trošku jsem si tady prostě udělal cestičku. A tady je taková věžička, ale to je bývalá věž tady z té stavby. Ještě jsem ji nezboural, nebo ji tady nechám, to ještě nevím. Ale každopádně, udělal jsem si prostě tady jakoby velký široký schody a přesně nevím, co to stavím. Prostě velký barák. Ne, asi to bude jako nějaká, když to prostě řeknu, nějaká kaple nebo něco takového prostě, a myslím si, že je to i celkem důležitá stavba, proto jsem ji jako umístil prostě takhle ty široký schody k ní, anebo takový ten, jako spíš ten trůní sál bych asi no spíš trůní, no tak. Spíš trůní sál než taková kaple. Trošku jsem prostě si s tím tady hrál, nechtěl jsem to úplně ve videjku tady rozpočítávat, vzdálenost prostě těch krovů a to, ale nechtěl jsem to zase zadělávat, abyste viděli ten vnitřek, jak jsem to prostě stavil a tak. A je to prostě napůl rozdělaný, takže my si kousíček uděláme v tom videjku a když tak, nebo to střihnu, kousek udělám, to ještě uvidíme, jak to bude dlouho trvat. Já každopádně začnu tady pokládat bloky a nudně a budu k tomu něco žvanit. Jo, a prostě chtěl jsem to udělat jako, ještě teď právě nevím, ale prostě takovou tu jako velkou stavbu, kam prostě, jo, v tom Minecraftu i stejně ono je to hezký, kam prostě přijdete a prostě kouknete nahoru, úplně hustý, to, jo, prostě taky jako, aby to bylo fakt velký, jo, a ono teď to asi moc vidět nejde, ale až se to jakoby zaplní prostě nějakýma, jestli tam uděláme nějaký jako lavičky, nebo chtěl bych tam udělat takový ty sloupy hořící, že jo, jako prostě tam rozdělávali ohniště, že jo, aby bylo světlo a teplo, tak prostě něco takového. A podle mě, až se to prostě takhle jakoby vyplní, tak to chytne úplně nový prostě rozměr, ta stavba. A tak. Já teda ten kreativ teď, omlouvám se, nahrávám ho po docela dlouhý době. Tady to, jestli jsem stavil hodinku, možná hodinku a půl za kamerou, prostě jsem si tady hrál. Jo, nic dlouhýho, ale já jsem teď jsem měl prostě nějaký problémy s tím natáčením a tak nějak jsem nevěděl ani co tady stavět a prostě vím, že radši prostě to videjko nevydám, než aby to bylo nějaký nudný nebo abych dělal nějaký kraviny. Takže já si myslím, že tu pauzu jako vy třeba tady v tom oceníte, že prostě jsem trošku tady postavil takovou barabiznu. A samozřejmě prostě nemám rozmyšleno, co kde bude, jak to bude prostě velký celý. I tenhle projekt, jako tady jsem si třeba ze začátku naznačil jako nějaký hradby, jo, ale to se všechno bude měnit podle toho, jak budeme stavět další baráky. Ještě prostě, jestli tady bude mít prostě jakoby král ložnici z nějaký z těch věží, nebo asi jo, nebo k tomu bude nalepený další barák, to ještě nevím. Ale takový ty samotný domečky těch jakoby vesničanů a to prostě tak ty, že jo, ty prostě budou tady nějaký krámky, nějaký stáje, jo, prostě takovýhle věci, prostě chtěl bych to udělat prostě kompletní, jakoby ten, když to řeknu, středověk, prostě udělat to taky kompletní, ale zase to nechci úplně ty stavby si vymýšlet, takže různě hledám nějaký nápady, nemyslím teda jako, abych koukal na nějaký videa, jak se co staví a kopíroval to nemyslím, ale spíš koukám na fotky jakoby hradů, nebo jo, prostě co tam bylo a aby to bylo trošku nějak realistický, takže, no, takže jo. A, no, tak to jsem to hezky zakecal, co, už máme, no tak, 3/4 střechy zakrytou. Ještě bych chtěl udělat takhle ve videjku kus podlahy, nebo to nějak prostě rozmyslet, jak by to asi mohlo vypadat. Tady jsem dal blok, jasný. Tak, zkusil jsem prostě nový ten typ těch věží. Docela se mi to líbí prostě takhle s tím dřevem. Zase to chytlo prostě jiný rozměr. Jo, tady ji nemám, že jo, tady ji nemám dodělanou, to vím. Tady pod tím mám takovou věc v plánu. Prostě jestli někdo koukáte na seriál Na hru o trůny.
tak to úplně, já na to úplně zbožňuju. Čtu knížky, koukám na seriál, to je úplně, úplně super prostě. A mně se tam hrozně líbí, jak oni jdou do těch katakomb prostě a jsou tam ty, ty dračí hlavy, že jo, schovaný. Tak jako něco, něco v tomhle stylu bych právě chtěl udělat tady pod tímhle trůním sálem, což, což by se mi úplně líbilo, teda nevím, jak v Minecraftu udělat dračí hlavu, ale to je jedno, to, to asi tam nemusí být, ale prostě jakoby ten styl, něco takového bych tam chtěl. A půjdeme se podívat dovnitř. Je to prostě jenom načetlý, že jo, není to, není to ještě prostě vůbec dodělaný, možná se to ještě tady změní vevnitř, jako hlavně se to dodesignuje, je to takový teď prostě strohý. Takže jenom to teď osvítíme, jestli už to trošku tou střechou chytlo nějaký, nějaký rozměr. Tak. No trošku už to, teď právě nevím, jestli to zadělat, nebo to nechat schválně otevřený. No, to je dilema. Tak, tady to asi zaděláme, tady uděláme tu, tady zatím udělám tuhle stěnu, jako ji to prostě zadělám. To ještě, ještě vůbec nevím, co tady bude, jak, jaký tady budou okna. To bychom možná mohli dneska vymyslet ve videjku. Tak, to zaděláme. Hop, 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 hop. Ale. Já už jsem jednou tenhle jakoby trůní sál stavěl. A myslím si, že se mi povedl. Já teda samozřejmě ten safe nemám, já jestli, jestli jste koukali na moje první videjko úplně z toho kreativu, tak tam jsem se v tom zmínil, že už prostě jednou jsem něco takovýhleho stavěl a prostě jsem si to smazal, no, ty savey. Tak, tak dlouho jsem to kopíroval, protože jak jsem jezdil za prací, tak jsem si sebou bral noťase a jak jsem to prostě kopíroval ze svého počítače doma, do noťase, tak prostě tím, tím bláznivým kopírováním a to prostě jsem to nějak zblbnul a no a prostě přišel jsem o ty savey, no a tam jsem měl už hezký svět. Tak, je to docela hezký osvícení, ale je to prostě, že jo, je to, je to hnusný. Tak, každopádně, tady bych chtěl udělat ještě takhle jednu stejnou lajničku. Tak. A pak bude, že jo, nějaký červený koberec, co musíme udělat. Asi ty, tady za těma sloupama, co bude, tak to bude asi tady z toho. To, to asi jo. Takže takhle si to rozdělím. Tak, já to asi střihnu, dodělám to za kamerou, ať tady, ať to není úplně nuda a ozvu se za chvilku. Tak zatím. Tak jo, jsem zpátky a už jsem to úplně vymyslel, že tady budou prostě takový jako, jako postranní chodbičky a půjde se dát nahoru jít a tady bude prostě jakoby, jakoby balkónek nebo něco takovýho, jo? Prostě, že se může koukat na to ze zhora. A já přemýšlím, jestli to udělám takhle, tady v té barvě. A nebo to bude taký moc výrazný, barevný. A ne, to by šlo, jo, jakoby jsou tam, tam jakoby podpěra prostě tady ten trám. To ještě takhle ho dodělám, jo, jakože, že to prostě něco musí držet, že jo, tu, tu, ten ochoz a, no, to by šlo, i kdyby jsme možná mohli ty trámy protáhnout ven, aby to bylo ještě, aby to i zvenku chytlo trošku jiný styl, jakoby, že ten, jo, že prostě ten trámy, že jo, nějak to musí držet, jo, to by šlo. Tak já si to tady odkopu celý, to bude asi nejjednodušší, než každou chvíli prostě vylejzat a hledat, kde mám ten trám. Ajajaj, co jsem tady měl, jasný, sloup. A tady, tady, tak, takhle. Jo, to bude pěkný. Ať to trošku nějak, že jo, ať to prostě trošku nějak vypadá, ať tady nepostavíme prostě kostku kamenou, že jo, a žádnej... Žádný design trošku, já nejsem teda žádný detailista, taky jako nějaký architekt, abych tady dokázal postavit úplně všechno, ale zase trošku, trošku to nějaký smysl mít musí, že jo. Tak, a jak oni tady se půjde dá vylézt? No tady to zaděláme zatím a pak vymyslíme nějaký schody. Tak. Jo,
Jo, to by šlo, to by šlo. To bude, to, no, to budou hezký balkonky tady. Možná jsme mohli udělat ještě dál o kousek, že jo. Tady prostě, no, no, uvidíme. Uvidíme, uvidíme. Tak, a lodi ty. Hop, hop. Já se omlouvám, že nic neříkám, já jsem se teď pekelně soustředil, abych to pokládal dobře, ty bloky. No, začal jsem žvanit a dělám chyby. Tak, a tady budou, kam až budou, budou až nad to, no asi je takhle dokončíme, že jo. Tak, jo, to by šlo, to by i šlo. Tady bude nějaký zábradlíčko. Aby prostě ty lidi, že jo, prostě něco se tady bude dít, že jo, bude tady plno lidí, aby mohli jít i na balkóne, koukat se ze zhora, co se děje. Tak, no, a já přemýšlím, jestli tam dám, mně se nelíbí tohle, mně se nelíbí tohleto, co s tím udělám? Když bych tam dal takhle, jasný, to jsou sleby, takže to nebude fungovat, takže když tady dám, to takhle jako tady takhle zadělal. Dal tam třeba knihovny nebo něco takového prostě. Nebo nějaký světlo. Aby to nějak vypadalo. To je blbý, že jo? Zkusíme, co tam dáme. Decoration. Jukebox, no to je jedno. Teda to nechci. Určitě chci fancy, torče, tady to. Můžeme tam dát jako nějaký truhličky. A můžeme tam dát kytky, to asi ne. Máme tam občas nějakou truhličku, že jo, kdyby tam někdo něco chtěl mít schovanýho. Tak, dáme tam asi, ne, to se mi nelíbí, dáme světlo takhle ze zádu. To bude lepší, ne. Já se teda omlouvám, jestli to nějak... A takhle to bude hezký. Já prostě říkám, jo, vůbec tohle nemám připravený. Prostě tady improvizuju, takže to dělám tak, jak mě napadá, jak se mi líbí. Jak se mi zlíbí. A kde je ta? Bookshelf, knihovna. Knihovna, knihovna, kde tě mám? Určitě už tam byla, že jo? Si prostě určitě teď říkáte, ten vůli nemůže najít. Jo, třeba tady dáme knihovny, to jsou prostě jenom takovýhle, takovýhle detaily, ale že jo, no pak když to prostě doplníte celý, je to hezký, tak dá to tomu prostě nějaký smysl, že jo. A já to budu muset o jednu protáhnout, protože to bude málo. Protože teď když tam dám zábradlí, že jo, tak to, to tady prostě nebude žádný prostor. Takže když to dám takhle a tady bude zábradlí. Je, yeah, ono je to, ale to je špatný tohle. To se mi nelíbí, to se mi nelíbí, že bude, to bude vidět hnusně, co? To jsem nevychytal, a když prostě tady dám, když bych tady dal takhle blok, jo, to, to půjde, akorát půjde na to, z toho blbě vidět, nepůjde hezky. Dobrý, z toho půjde dá vyskočit, takže tady to už dodělám se slabu a tady už dám bloky. Tak. Tyjo, hezky bude i to světlo, že jo, to bude zajímavý, jak to bude schovaný. A jak já tady udělám ty schody, ale. Nevadí, s tím je dělat nebudem. Zaděláme to. Třeba se bude chodit. To nevím. Nevím. Tak. Zábradlíčko. Tak. No já bych to měl vymyslet, ale to ty schody. To by mohly být tady, ne? Nějak. Jo, ale to je... To je výška, ale... Když bych to chtěl jako... Fíha. Bych to chtěl dokola ty schody, tak mi to jako... To mi moc nevíde, že jo?
A když... tady už tady musím jít takhle. A tady už... a tam neprojdu, že jo? To je špatný, to je špatný. Ještě šoupneme o jeden, musí to být takhle. Takhle. Tady musí být rovnej. Tady musí být rovnej nebo schod. Já tady neprojdu kvůli trámu zase. Juu, to bude ještě sranda tady. Tady vtěsnat schody, že jo? Tady. Tady už jsem za chvilku nahoře, ale... tady když budou, vylezu pod nima, nevylezu. Takže já bych potřeboval tady udělat dvoje. A tady už jsem nahoře, že jo. Jo, to by šlo, ne? Ty bylo dobře, Vítěho. Nějaký ale trošku hezky zadělat, aby to nebylo tak nějak úplně ošklivý. Půjde mi to? Musí se na ně chodit tudy, nebo se může chodit tudy takhle hezky? To je blbý, ne? To se mi... pardon. To se mi líbilo, jak to bylo... tak se mi líbilo, jak to bylo předtím, že prostě musíte vejít a jít jakoby za roh. To se mi líbí víc. Tak. To uděláme tady. To jsme takhle mohli dát jako fancy. Tak. Tady taky, že jo, aby se... no, to snad nikdo... nic snad nikdo nespadne. No jasný, to je dobrý. A jsme nahoře, to se mi líbí. Jo. A teda doufám, že jsem si to zapamatoval, jak jsem to udělal. Bych to udělal stejný na druhé straně. A tady bych mohl dát, nemohl. Tady je zase to, nevadí, to je takový, zase to nebudeme přehánět. Vydáme světýlko. No hezký. Tyjo, dobrý. Tak. Tu máme schodiště. Tyjo, a to vypadá pěkně takhle, ale. Akorát já nevím, jestli ještě to neprotáhnu takhle ještě, ať je to jasný, to musí být. Tak. Hop. Jde tam zase světýlko. No tak, co blbnu. Tak a tak. Jo, tyjo, to je hezký, ale to jsem ani nečekal. Jo, jen se pochval. Tak. Tak. Osvětlíme to pořádně. No a já si myslím, že už to dostává prostě trošku nějaký styl. Už to vypadá pěkně. To mi se líbí, jak je to souměrný. To se mi líbí. Tak, ale teď bychom tady potřebovali udělat nějaký okna, že jo? Mezitím to bude asi jenom na dvě. A takýhle to se mi, že jo, to se mi prostě absolutně nelíbí. A kdybychom ho udělali, takhle, no tak. Takhle. Takhle. Takovýhle jenom okna. Z nich teda nikdo nevidí nic, ale že jo. A tady to zase to je takový moc jako. To hlavně vylezu ven, že jo, to je špatný. Nic, uděláme je takhle, takovýhle okýnka, to by šlo, a já nevím, jestli do nich, no tak to určitě ne, a i když jestli bychom tady už mohli použít sklo, no jaký, takovýhle to nahnědlý, a jo, teď stejně nic nedám, já jsem blbej, teď tam mám toto, že jo. Nevadí. Takhle. Hop. No. Hop. Jo, to je pěkný, to se mi líbí. Akorát, že škoda prostě, že jo, to je ten Minecraft, dovolí vám to udělat takhle hezký okno, ale nic do toho, že jo. Nic do toho nedám. Tamhle okno dělat budu, nebudu. Nebudu dělat okno, tady jsou ty schody. Tak, to bychom měli.
to samý teda udělám na druhé straně, ale to už udělám za kamerou, že jo, to bude úplně to samý. A teď já bych chtěl prostě nějakou jako hlavní uličku. Tady zbydou 4 kostky, tady jsou taky 4 kostky, takže to mi stačí. 3 kostky široká, jakoby hlavní prostě k tomu trůnu. No. Já teda samozřejmě nevím, jak dlouho nahrávám, že jo? Takže vůbec zapomněl jsem si nařídit stopky. Takže vůbec nevím, jak tenhle díl bude dlouhý. Asi až uznám za vhodný. Tak, a já bych chtěl, oni tady jsou, tady by mohly být nějaký koberce, že jo? Decoration, jo, a dáme tam červený koberec. To víš. To by šlo. Já bych možná mohl udělat bílej pruh uprostřed, ne? Nebylo by to hezký? To musím zkusit. Snow, nechci snow. Tady. To vypadá. Jo, dobrý. Tak. Jo, že prostě, že jo, přijdete, teď prostě, že jo, když potřebujete jít ke králi, tak jdete po koberci a jinak prostě se zdejchnete se tady, že jo. Ale tím pádem já, když tady mám schody, tak já tady k tomu sloupu to musím udělat takhle stejný. Jo. Tady to pak ještě, ale tam hodím nějakou mozaiku. Protože to se mi nebude líbit. Jo, ale prostě takhle to bude oddělený. Jakoby pomyslně tou podlahou. A tam už pak bude jiný třeba dřevo nebo něco prostě. Tam se budou nějaký lavičky jako a budou tam lidi sedat. Tak. Doděláme ten koberec. Vůbec nevím, jak udělat trůn, ale. To bude ještě sranda. No, to už je moc, tady už někde bude. Ono to, že jo, z dálky to bude akorát, ale zblízka to bude vypadat moc velký. To je klasika v Minecraftu, z dálky to vypadá hezky. Tak, a tady bych mohl udělat ten první sloup. Tady. Ten první sloup s tím ohněm, ale já potřebuji 3x3. Jo, 3x3, jasný. Tak. A já to potřebuji udělat z netherrack a obsidian jsem si tam dával. Tak, a jest jenom jeden. Udělat jakoby ohniště. A dával jsem okolo toho ještě nějaký železný plot. Tu, kde jsi, tady. No, aby prostě, že jo, aby nám to tady nechytlo, protože to je všechno dřevěný. A takhle jsem to dělal. Já už nevím. Ježíš, tady mě štve hrozně, že tady není prostě jako to. Je tady. A flint. Jo, víte co, já takhle rozdělám ten oheň, aby to prostě. Jo, aby nám to nikde nechytlo, prostě tady nějaký dřevo. Tak to budu chvíli hlídat, ale já si myslím, že takhle jsem to měl a nikdy mi nic okolo nechytlo. Doufám teda. Jo, a prostě takhle, že jo, to ohniště, by to tady bylo, to bude pěkný, to ještě jich udělám pár, prostě po celý tý hale, nebo tady po tom. Já to teď ukončím a jo, dodělám za kamerou, dodělám prostě tady ten, jo, to bude prostě identický, to bude stejný, tata. A pak v dalším díle bychom to prostě zkompletovali tuhle barbiznu. Tak jo, já vám děkuju za zhlédnutí, doufám, že se vám tenhle díl líbil. Jestli ano, tak dejte like, já budu rád, popřípadě odběr a mějte se hezky. Ahoj.